Je 11. února, chystám se na svoji druhou noc tady na Urale. Tady máme interiér mého stanu. Teplota venku. Oteplilo se tam 25 pod nulou. Ve stanu je 17, jenom docela příjemně. Včera večer bylo 31, ráno bylo 30, takže se docela oteplilo těch 17 stupňů ve stanu. Je dobrý, protože se dá už letos udělat holýma rukama. Tady jsou moje mapy, za chvíličku budu zaměřovat polohu. A tady se tomu snažím zavést do spacáku.